виноградную косточку в теплую землю зарою, и лозу поцелую, спелые грозди сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь небесный пошлет мне прощение за прегрешения. А иначе зачем на земле этой вечной живу? В темно-красном своем будет петь для меня моя Дали. В черно-белом своем преклоню перед нею главу. Не заслушаюсь я и умру от любви и печали. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Po průjezdu několika zeměmi, jako je Slovensko, Maďarsko, Srbsko, Bulharsko, jsme se dostali do Turecka a tady před námi se možná někdy časem objeví první pohled na Asii, protože už asi 40 kilometrů projíždíme dopravní zácpou v Istanbulu. Se nám konečně podařilo projet na most přes Zlatý roh, takže tady to před námi je Asie a tady možná, ano, s Bohem Evropo, tam někde v pozadí bude Hagia Sophia, ale už není vidět. Náš druhý nocleh na cestě byl přece jenom lehce romantičtější než ten první, kdy jsme spali na holém betonovém parkovišti v Bulharsku, ale pořád nic moc. I včera v té hospodě pod minaretem byl děsný pařák asi do 3 do rána a tady někde tímhle směrem je 200 kilometrů Trabzon. Tak pomalinku opouštíme Turecko, před námi jsou poslední města před gruzínskou hranicí, ke které máme 80 km, jedeme tady za krásného počasí podél moře a cesta nám překvapivě docela rychle ubíhá, přestože tady všude je 50, tak 100 je průměrná rychlost a takhle tady jezdí úplně všichni. Tady mává Vojtěch, jakožto poslední člen fronty na gruzínskou hranici a fronta tady takhle pokračuje pořád dál a ano, i za tím posledním ostrohem je to ještě pořád fronta na hranici. No, hodinu později a dvě bitky mezi řidiči aut a autobusů, které se snažili předjíždět, jsme se posunuli asi do 3/4 fronty, to znamená čtvrtina je za námi. A pořád ještě čekáme, už je zase o hodinu víc. Posunuli jsme se sice ještě ne na dohled, ale už na dojítí k celnici, která je tady. My jsme si dali mezi tím čaj v hospodě a tady je pohled do kýžené Gruzie. Tak nemožné se stalo skutkem a po 3 hodinách jsme vstoupili do Gruzie. Za čekání na hranici jsme se odškodnili hotelem, protože jsme se taky už potřebovali trošku umýt. Tohle je výhled z Vojtova pokoje a tady dole parkuje naše auto. Tohle je náš hotel z nábřeží. První lidi, který jsme potkali před barákem, byla skupina Čechů. A tady je takhle upravené batumské nádraží. Tohle je kousek dál po nábřeží. Co jsme zatím z Batumy viděli, tak to byla
směsice polozbořených domků a takovýchhle rozestavěných domů. Tenhle aspoň vypadá, že někdo hodlá pokračovat ve stavbě. A je tady nějaká obdoba Batějské pouti. A teďka večer při západu slunce to tady docela žije. A Mate se chystá na večerní procházku. Tady nějak jsem nepochopila význam toho, jestli to je obytný dům, nebo nějaká vyhlídková věž, nebo nevím, možná prozkoumáme zítra. A za hotelem je staré město, které momentálně vypadá takto. A na jídlo jsme se nakonec vydali na střechu našeho hotelu, přestože je tady hospod spousta, ale zlákala nás právě nabídka vyhlídky na město, která je z terasy opravdu úžasná. Teď jsme se vydali na ranní prohlídku. Byli jsme v centru, kde z náměstí udělali jednu velkou hospodu. A tohle je stará věž. Když je člověk mimo střed Batumi, tak tohle je nejčastější pohled. Zakonzervovaná, rozestavěná budova. Řekla bych, že končíme s prohlídkou Batumi. Tohle je ještě poslední pohled na přístav a poposuneme se někam do klidnějších míst, to je tady do těch hor. Na jih od města u hranic je tahle pevnost zvaná kdysi Asperus, dnes Gonio, a byla v roce 100 založená Římany, ale už původně tady měli ležení Řekové, neboť Adžárie se kdysi jmenovala Kolchida. Na součástí tohoto gigantického opevnění je 18 takovýchhle věží a je to jediné místo, kde je tady trošku chladno. Pevnost zůstala zachovaná díky tomu, že i někdy v 16. století dobyli Osmani. Musím říct, že dnes tady dělají, co můžou, a je to hrozně pěkně upravené a udržované. Tady tohle je jedna z těch zachovalých věží. A tady na tom vzdáleném konci probíhají archeologické vykopávky. Projíždíme již po třetí Batumi, což je docela záležitost pro silné povahy, protože všichni troubí, jezdí na červenou, předjíždí se. Tady je taky náhled na typickou batumskou ulici dál od moře, ty zbořené domy. To jsme na hlavní, jen tak pro informaci. Se pokoušíme odbočit doleva, ale tady byli hodní, neuvěřitelně hodní, to bude tou kamerou. Popojeli jsme trošku na sever k městu zvanému Kopulety. Těsně před ním bylo město zvané Bobkovati. A tady jsou takové trošku snesitelnější pláže, ne tak plné lidí, jak v Batumi. Popravdě vlezli jsme do moře a první 2 metry vody jsou samé plovoucí odpadky. Vzhledem k tomu, že tohle je už několikátá kreace, ta sucha je v životní velikosti, podotýkám, jsme neodolali a museli jsme si to nafotit. Tohle vypadá na nějaký válečný pomník, každopádně si to co do gigantičnosti nezadá s Koreou nebo Ruskem. Teďka projíždíme asi posledním přímořským letoviskem Poti. Je to takové, řekla bych, kombinace přímořských spustlých vilek a socialistického bordelu. No a hned za Poti, nebo jak se to říká, na hlavním tahu nad Tbilisi skončil asfalt. Tak jsem docela zvědavá, jestli je to nějaká chvilková slabost, anebo to tady bude norma. Tak začínáme šplhat nahoru. Silnice
naklopená téměř na kolmo. A se i blbě sedí, protože jedem opravdu hodně do kopce. A hlavně jim tady nesedí mapa se skutečným stavem, což je zajímavé. Mají tady silnice, které podle všeho ani ještě neexistují a v té mapě jsou zakreslené. Všude tady jsou hromady úlů silnice. A tunely jsou to neosvětlené, což u dalších působí trošku problém. A ten poslední nás krásně osprchoval. Tohle je druhý konec. Vůní krávo. Jsme šli odchladit. Jsme dorazili na konec, respektive začátek přehrady. A kromě několika provazových mostů je tady i takováhle plechová věc. Jinak řeka samotná je pěkně divoká. Jak říkal Vojta, tohle by na kánoji nejel, ani na raftu. No, tady se vnořujeme do vesnic a už to přestává vypadat jako zpustlá Evropa a začíná to vypadat jako zpustlá Asie. Jsme vyjeli už do oblasti poměrně vysokých hor. Krávy to nějak neodrazuje, nadmořská výška. Aspoň už se neschovávají v tunelech. Tak jsme se zanořili do hor, ale když vidím tady toho cyklistu, tak to nebyl žádný výkon. Tady vzadu je Mestie. Tady pohled na Mestie a na ty obrané věže, co jsme už potkali cestou. Jsme dojeli do Mestie, což je naše dnešní destinace. Už je docela pozdě večer, takže to moc není vidět. Je tady ta spousta věží, co jsem natáčela ze silnice a ocitli jsme se kousek od letiště, což je něco pro sportovní malá letadla. Takové okrajové části, protože jsme brali stopaře a ten se teďka šel poptat na nějaké ubytování pro nás. Jsme se ubytovali v soukromí tady tohohle domu. Přímo pod letištěm, jak už jsem říkala. Tady to patro mají pro hosty a budují ještě jedno. No, hotelu je tu spousta. Tady je policejní stanice. Tady je hostel. A tady si vzali hoši na večerní procházku přítelkyni. Tady jsme téměř v centru města. Tady nahoře bydlíme. A jenom ukázka toho, jak se podepsal socialismus a následné války na Gruzii a ostatně všech postsovětských republikách. A tady je naše ubytování zevnitř. Je to patro soukromého domu. Jenom tak pro informaci. Docela vtipně připojený kotel. Dali jsme se na výlet k ledovci. Tady podél tohohle potoka jsme se vyvezli autem jak největší masňáci. A tam jdeme k tomu ledovci. Jsme běhli pár metrů a tady do mě šťouchá kůň. No jo, ale já jsem chtěla natočit, jak Vojtě jde po mostě. Dostali jsme bumážku a jdeme k hraničnímu ledovci. Já stojím na úbočí zimní laviny. Tady sledujeme tenhle potok. Tam tím směrem je ruská hranice. A tady toto je ona zmíněná lavina. Po krátkém intermezu, kdy jsme tak trochu ztratili cestu, se tady před námi objevil ten ledovec. Tak tady je nám dokumentace toho, čím chodíme ve výšce 1800 metrů nad mořem. Prodíráme se
docela hustou vegetací. Rostou tady lískové ořechy, jahody, lítá tu veškerý luční a jiný hmyz, samozřejmě hovada. Tak stoupáme vytrvale nahoru, pořád mezi kopřivami a blížíme se k ledovci. Aspoň už není tak hrozný rachot od té řeky. Cesta nás vede tady do bočního údolí, kde z téhož ledovce, ale v trochu větší výšce, valí dolů další dva splazy. Všem tohle je záběr pro fajnšmekry. Tady jsou borůvky s rododendronem. Pokračujeme pořád dál a vlastně tady nahoře za těmi zubatými hranami všude leží ledovec. A korytem tohoto potoka jsme dorazili ke splazu. Jsme se rozhodli, že provedeme nácvik chůze v mačkách, protože těžko na cvičišti, lehko na bojišti. My se rozhodli, že si dáme svačinu a hned jsme se stali středem pozornosti. No jo, už je tady. A přišli somráci. Vod je to naša gumáška. Jsem chtěla natočit gumášku, kterou jsme dostali na vstup tady do tohohle místa. Hezky mu šla latinka, tyjo. Takže jsme zpátky na celnici. A tohle se tady potuluje. Nebo spíše zavřené v kleci. Úžasný, volizuje slaný ruce. To budou drápy jednoho dne. To jo. No, motor zamířil hned do hospody, pochopitelně, i když tahle, která je vystavěná pod rostlou skálu, je teda fakt dobrá. Rozhodli jsme se, že přistaneme ještě další noc v Mestí a dáme si tu ještě jeden výlet, protože počasí je zatím nádherné, takže tady ranní pohled na město. Ty věže vypadají opravdu jako přenesené ze středověku. Teď jsme přímo v centru Mestie a jsme upřímně rádi za ten konec, ve kterém bydlíme. Teď tady zrovna nehraje hudba, ale jinak gruzínský popík je docela děsivý. Náměstí uprostřed hor vypadá opravdu hezky. Blbé je, že je doplněné spoustou nových staveb a plné aut. Turistický ruch je tady na značném rozmachu. Ty věže jsou opravdu úžasné. Prý se dneska k ničemu nevyužívají. Tak jsme vyšli nahoru nad město a tady jdeme mezi pastvinama. Už se začínají otevírat výhledy. Tady v těch kopcích jsme byli včera. Tady touhle cestou jsme tam jeli. Tady naproti je cesta, kterou zítra budeme odjíždět. A dole je Mestie. Došli jsme k prvnímu mezicíli našemu a finálnímu cíli většiny místních turistů, kteří si zhusta najímají koně. Je to tady kříž, ze kterého by měl být výhled do údolí. Je to poněkud hlučné, ale výhled je nádherný. Mestie dole vypadá opravdu veliká. A tady vpravo se objevují i další dědiny a další hory. Tady je centrum Mestie, to náměstí, které jsem natáčela ráno, s tím lesíkem uprostřed a hrůznou novou budovou.
Proti včerejšku máme dneska trošku problém s vodou. To je první pramen, na který jsme narazili. Pravda, není nijak vydatný. Pořád jsme čekali, až se nám tady nejkrásnější kopec zvaný Užba vynoří, ale začíná se mračit a možná časem bude pršet, takže tady panorama z toho plata, kam jsme se vyškrábali, tady je první ze dvou jezer, které máme minout, a tady jsou ty ledovce, u kterých jsme byli včera. A tady ještě pohled na druhou stranu, zpátky k Mestí. Teď jsme ve výšce 2 500 metrů, čili ve stejné, v jaké jsme včera začali otáčet. Stromy už zmizely a tady je zpátky Užba. Došli jsme do výšky skoro 3000 metrů. Tady je takové pěkné horské pleso. Teď se mě tak hora nevešla do objektivu. Přestože svítí slunce, tak začalo drobně pršet. Tak se nám asi rozpršelo, ale to nevadí. Pomalu se blíží bouřka právě z toho údolí, kde jsme byli včera. Takže už se tady všichni sbírají a vrací se zpátky. Tam to vypadá velice dramaticky. A teď nám tady ještě asi naposledy vysvětlo. Ještě jednou ve slunci. Tak ještě při sestupu dež nás zatím minul víceméně. A tady je to údolí, kam jsme šli včera. Ta bílá linka je ta bouřící Širokánská řeka. A tady doprava jsme za tady tenhle zelený svah odbočili k tomu ledovci. Projíždíme tady touhle horskou silnicí do Užguly. Teď jsme přejeli přes sedlo. Na cestě do Užguly nás čeká celá řada překážek, některé jsou až nečekané. Tohle je druhá půlka toho stáda krav a nechcou se z té silnice prostě hnout. Nakonec to dopadlo tak, že Iveta musela vyhnat. Kdyby je nevyhnala, tak jsme asi už nikam nedojeli. Tak jedeme takovouhle úžasnou soutěskou nad divokou řekou už několik hodin. A je to pouhých 50 kilometrů. A dorazili jsme do Užguly, což je údajně nejvýše položené město, trvale osídlené město v Evropě. Otázka je, jestli jsme v Evropě nebo ne. A Užguly je památka UNESCO. I když teda takhle zblízka na to moc nevypadá. Když se takhle dívám zblízka, tak to vypadá, že tam moc obydlených domů není. Tady toto je další část Užguly. Vypadá stejně poničeně a neuneskovatě jak ta první. Jsme tady v Užguly na chvilku vystoupili. Je to takový, jak už se zdá, typický gruzínský mix historie, moderny, destrukce a tady naštěstí ne žádné monumentálnosti. Tady jdeme do poslední části, možná centrum, tady nahoře na kopci. Je tu spousta hotelů a velice přátelští lidi. Nejsou vůbec ku podivu vlezlí. Ještě to tady ti turisti nějak neskazili a pohled krásný. Tak tohle je poslední pohled na Užguly a my míříme na Zagarpas, což je něco po mnohem horší silnici, než jsme jeli doteď. Pokračujeme dál na Zagarpas. Scenérie je čím dál tím krásnější, slunce teda moc nesvítí. Tak je to tu opravdu přírodní. Tady dneska
rozháníme jedno stádo za druhým, tyhle aspoň neleží. Scenérie jsou čím dál tím krásnější, ovšem cesta čím dál tím horší. A tady teda taková malá ukázka toho, po čem Martin jede. Jsem řídil Vojta do Užby, a protože jsme měli stopařky a byl tam trošku větší frmol, tak jsme nenatáčeli. Ale musím říct, že tady je to teda výrazně horší. Doufám, že mě nezajede. Některé díry jsou fakt hluboké a dost často plné vody. Před námi se objevují 4000ky a po obou stranách silnice, když to tak nevypadá, jsou 3000ky. Tady tohle, všude je sníh v korytech potoků a auto dostává pěkně zabrat. Rostou tady zatím nejkrásnější kytky, co jsme na Kavkaze viděli. Dojeli jsme na Zagarpas, což je zatím nejvyšší bod dosažený autem, 2623 metrů. Tady si uděláme piknik, protože je poledne, a pojedeme zase dolů. Už si jíždíme dolů z průsmyku Zadar. Tady je vlastně vidět cesta v tom protějším svahu. A teď jsme dojeli k brodu, přes který teďka Matěj pojede. Výhledy jsou čím dál tím nádhernější. A všude na cestě tady poletují stovky, možná tisíce takovýchhle motýlů. Prostě je přejíždíme autem. Teď jsme dojeli až k ledovcovému splazu. A ještě pohled zpět na ten průsmyk. A cesta, kterou jsme přijeli. Ještě jeden záběr na ten ledovcový splas, protože ten je úžasný a my jedeme přímo vedle něj. A jestli se úplně nepletu, tak tady ty gigantické 3metrové kytky, co tady všude rostou, jsou možná bolševníky. Teď jsme úplně uprostřed ničeho dorazili k takovéhle opuštěné usedlosti, či co to kdysi bylo. Tenhle dům vypadá opuštěný už hodně dlouho. Jen tak pro informaci detail cesty, kterou jsme právě sjeli. Možná to tak nevyzní, ale jede se pomaleji než krokem. A je to jedna díra za druhou. A řeka je pěkně divoká, tady jsou trosky mostu. A teďka od té cesty udělám čelem vzad a je tady Tunglnový most, což je po 3 hodinách jízdy bez jediné známky civilizace fungující, úplně překvapivé. Po dalších 3 hodinách kodrcání naprosto neprostupnou džunglí podél téhle řeky, kde nebylo vůbec nic, jsme se ocitli vedle takhle neuvěřitelného mostu. A je to první výhled opravdu po 3 hodinách, protože cesta vede tady v tomhle svahu a je tak zarostlá a blátivá, že z ní není vidět vůbec nic. Jedna z takových pěknějších pasáží na cestě vedoucí dolů ze Zagarpasu. Vojtěch si užívá řízení. Když jsme sjeli dolů, jsme si mysleli, že cesta bude lepší, ale dá se říct, že cesta je stále
stejně pěkná, nebo jak bych to nazval. Všude kolem svince tady běhají takový krásný malý prasátka. Auto. Teď jsme trošku znervozněli, protože sice už jsme na lepší cestě v civilizaci, ale tenhle most teda nevypadá, že by něco snesl. Dneska budeme spát opět v přírodě, Matej si potřebuje uklidit. A našli jsme si tady místo mezi vesnicemi, takové krásné řeky. A tady nám pomalu zapadá slunce. Je úterý ráno a my jedeme do města Kutaisi. Tady jsme jeli po břehu té řeky. Dole se rozkládá Tsageri s takovým pěkným mostem, který je současně přehradní zdí. Vyšplhali jsme se do sedla a tohle je pohled na druhou stranu, kam budeme sestupovat. Silnice je úplně nová, ale bohužel nemá svodidla, takže jízda byla trošku na můj vkus divoká. Tohle je pohled na typický gruzínský hřbitov. Dost často mívají ty hroby zastřešené s lavičkami a podobně. A docela si to užívají. Tady je tenhle ještě vylepšený těmi fotkami, což je občas hodně zajímavé. Zřejmě to má symbolizovat to, co ten člověk dělal. Cesta dolů je trošku na můj vkus strastiplná, protože, jak jsem říkala, silnice nemá krajnice. Teď dokonce i zmizel asfalt a dole pravo od nás teďka jsou ale strašlivé srázy. Jdeme do oblasti, kde jsou pouště, jdeme do 40 a víc, jo, dneska končíme. Já si myslím, že budeme rádi, že do té Vardie dojedeme. Sjeli jsme do údolí a teďka jedem kolem řeky Lanajury, nebo jak se jmenuje. A docela se bojím o stav našeho střešního stanu a hlavně na to, koho potkáme v zatáčce, protože Gruzinci se naprosto nerozpakují si najíždět, i když nevidí, do čeho jedou. A musím říct, že už jsem viděla spoustu silnic ve stavbě, spoustu silnic rozbořených nebo horší údržby, ale silnici, která se postupně z asfaltu stává polňačkou, je to silnice první třídy, podotýkám, tak to jsme snad ještě nikdy nejeli. Jsme u katedrály Bagraty, která byla ještě na začátku 20. století úplně zničená. Dneska se dostavuje, i když UNESCO se proti způsobu poněkud bouří. Teďka stojím na hradební zdi, která je kolem katedrály a pod námi se na druhé straně řeky rozkládá město Kutaisi, což kdysi bývalo dokonce několikrát hlavní město Gruzie. Dneska asi třetí nebo kolikáté nejvýznamnější. Z téhle strany, odkud člověk nevidí tu hrůzu, co přistavili ze zadu, tak vypadá katedrála moc hezky. Tady katedrála ze spodu, když si musela být opravdu monumentální. Tady je hrob zakladatele katedrály Davida Stavitele, přes který se mělo chodit, ale dneska je z toho bohužel boční vchod a většinou asi po něm šlapou jenom ti holuby. Ta přístavba, která kazí celý interiér, je bohužel zvenčí ještě horší. Sjeli jsme dolů do města, tady projíždíme
tím strašným chaosem v centru. Teď jsme přejeli na druhou stranu města do kláštera Gelaty, kterému se kdysi říkalo Nové Atény nebo druhý Jeruzalém. Ten je v přestavbě, doufejme, že dopadne poněkud lépe. A silnice, po které jsme sem vyjeli, zůstala zřejmě z období raného středověku nedotčená. Trvalo nám to asi půl hodiny, přestože je to jenom pár kilometrů od města. Tak, toto je hlavní příjezd na největší památku Gruzie Gelaty. Ty žluté trubky, které vidíme po stranách, tak to jsou přívody plynu. Tak a tady můžeme vidět typickou ulici města Kutaisi. Po celodenní jízdě jsme se rozhodli takhle na večer ubytovat v hotelu zvaném Chico, který je jen kousek od skalního města, kam půjdeme zítra. Hotel je takový trošičku vybydlený, ale snaží se a dokonce podnikají jakési pokusy o anglický jazyk. Je ráno, dobře jsme se vyspali a jedeme na jih k turecko-arménským hranicím. A teď jsme dorazili k pevnosti Kertvisi, kterou na tomhle místě zaznamenal už Alexandr Veliký. Podoba je samozřejmě mnohem novější, protože od té doby pevnost patřila k jakému národu, který tudy prošel. Ale takhle zblízka docela chápu, že všichni tu pevnost využívali, protože je velice monumentální a nedobytná. Pevnost je zapsaná, nebo se uchází na zápis do UNESCO. Teď jsme na tom dolním konci, který je dole u soutoku dvou řek, což je ostatně jméno téhle pevnosti v češtině. Prostě Gruzinci musí ze všeho udělat náboženské místo, což nemyslím nějak hanlivě. O pár kilometrů dál se řeka zařezává do takovéhle kaňonu. A teď jsme dojeli jenom asi o 5 kilometrů dál do místa zvaného Vany Skvaneby, což je dneska klášter. Trvalo tady žije 5 mnichů, takže jsem vyfasovala hadr kolem boku, protože jsem si zapomněla sukni. A tady všude je bludiště jeskyní. Jsem v jednom z těch pokojů. Za mnou je asi 30-metrový sráz dolů. Bez zábradlí, beze všeho. No a vcházíme dovnitř. Tady prý má být úplné bludiště chodeb. A tady se chodí takovou strašlivou soustavou žebříku. Tohle je výhled ven, i s dveřmi, i když dost dobře nechápu, k čemu ty dveře jsou, když je za nimi takováhle šluchta. A tady jsem u té kapličky, co je vidět ze spodu. Je tady místo tak asi na 4 stojící lidi. A tady je modlitevní koutek. A tady je kaplička z druhé strany. No a hnedka přes údolí, asi jenom 5 minut cesty autem, je komplex Vardžia, který se teda opravuje, ty laviny tady nejsou přirozené. Je asi o 400 let mladší, čili někdy z
12. století. Na rozdíl od předchozího kláštera se do Vardžie platí vstupné. A tady je pohled z prostředka na celé to skalní město. Jsou tady vidět právě všude poletující vlaštovky. Je tady něco z interiéru, teď jsme v refektáři a všechny místnosti mají skvostně očouzené stropy. Tak jsme přišli k místnímu chrámu, dál už jenom v sukni, ale tohle mě naprosto ohromilo. Něco takového jsem tady vysoko na skále v žádném případě nečekal. Tady toto je ten kostel, co jsem v něm teď byla a tajně natáčela. Tak tady všude jsme šli. Tak a pokračujeme někam do vnitra. Jdeme pořád dál a dál a hloub a hloub. Je to teda docela dlouhé a úzké a divné a složité. A vylezla jsem v místě, kde za A je vynikající teplota, to znamená příjemných 25. Za B vůbec nevím, kde jsem, ale řekla bych tak o patro níž. Tohle jsou okna do toho chrámu, kde jsem byla před chvílí. Tak už jdeme pomalu ven. Tady jenom ukázka toho, jak se tady chodí. A tady jsme dorazili k privátní části. Vstup je zakázán a mniši tam mají evidentně zařízené pokoje. A pěstujou víno. Tady tuhle část sundalo někdy v 18. století velké zemětřesení a většina těch místností skončila někde dole. Tohle jsou zbytky vlastně původních místností. Tohle je už opravdu poslední pohled na klášter Vardža. Jsme už v půlce nebo na začátku protějšího svahu, kde chceme vyjet autem po takové tradičně nepříliš dobré cestě tady nahoru na ten kopec a tam už pojedeme bočními cestami směrem nad Tbilisi. Po téhle silnici jsme vyjeli nahoru, tady někde v dálce asi 10 km vzdušnou čarou už je Turecko. A nahoře jsme vyjeli do překvapivě obdělaného a místy i zalesněného kraje. V podstatě rovina ve výšce 1800 metrů nad mořem. Jsme tady projíždíme takovými vesnicemi, které jsou částečně ve středověku, částečně tady stojí nová auta, částečně se tu bydlí v zemlянkách. Topí se tu rašelinou a vaří se tu zřejmě i na rašelině. Tak řekla bych spíš středověk, ale lidi na nás mávají. Teď jedeme na sever směrem k Tbilisi, takovouhle obdělanou krajinou. Míjíme jezera a meandrující řeky. Jeli jsme do Tbilisi. Ze silnice se stala dálnice, i když povrch má jak naše okresní silnice třetího řádu. Tady náhled na systém jízdy gruzínskou městskou dopravu. No tam má tak ten, to je dobrý, to je frajer. Tak teď zase pro změnu stojíme. Ubytování v Tbilisi jsme zřejmě vychytali naprosto skvěle. Máme takovýhle krásný pokoj. Ale co je na tom hotelu nádherné, je tady ta dvorana. My jsme v přízemí, ještě to má jedno patro. Je to celé klimatizované.
A i okolí hotelu, který je na Starém Městě, vypadá velice pěkně. Dali jsme si dobrou večeři, ne, vynikající večeři. A teďka se procházíme nočním Tbilisi. Je to docela pěkná čtvrť. Je tu živo a je tu horko. Tady na mostě se pohybuje naprostý Babylon národů. A opačná strana řeky připomíná trochu malou stranu, ale za hodně rušného dne. Musím říct, že Tbilisi mě velice, velice překvapilo. Tohle je ten šílený most, po kterém jsme právě šli. A tady je pohled na trošičku méně osvětlené Staré Město, kde bydlíme. Hrad na kopci, přede mnou je řeka. Některé věci, jako všude v Gruzii, vypadají rozestavěné, nedostavěné, nepoužité a nepoužitelné. Takže jsme zase na Starém Městě a tady evidentně jdou s dobou. Čekala jsem, že nejvíc na odbyt tady půjdou Gruziňaky, ale ku podivu jsou to vína. No a krom toho tady jedou uzeniny. A jen se člověk odbočí z těch rušnějších obchodních a turistických čtvrtí, tak narazí na klasickou Gruzii. Jsme zpátky u auta a tady je náš klimatizovaný hotel. Tohle je ranní Tbilisi v bezprostředním okolí našeho hotelu. Takový typický obrázek gruzínský. Opuštěné stavby, to už mám na kameře několikrát. Tady jsme sešli na nábřeží a tohle je katedrála Siony, nejstarší ve městě původně z nějakého 6. 7. století, ale pochopitelně přestavěná. Tady nahoře je ta pevnost, na kterou včera večer jezdila lanovka, ale teď je o 9:30 ráno, zřejmě příliš brzy. Jdeme nahoru k pevnosti ze Starého Města a je to tu poněkud příkré. Se nám konečně podařilo najít cestu nahoru a otvírá se nám výhled na Tbilisi. A tuhle tu pevnost postavili ve 4. století Peršané. Pak se, jak už je tady v regionu zvykem, střídali úplně všichni. Až ji 1827 odpálili Rusové sami sobě, protože jim tam bouchl muničák. I tohle je pohled na Tbilisi, které má tvar přesýpacích hodin a Staré Město ku podivu leží v té nejužší části, takže za zády mám přírodu, před sebou mám přírodu a doleva doprava teďka se otevírá milionové město. Tohle, jestli se úplně nepletu, je nejstarší kostel ve městě. A tady na nábřeží jsou takové krásné domy. Netroufám si odhadnout jejich cenu. A konstrukce zdiva téhle pevnosti rozhodně nezapře svůj orientální původ. A jsme zase kousek dál od turistického centra, takže tohle je zase Gruzie. Abych byla přesná, tak to dál znamená o dvě ulice doleva. Stačí zahnout za roh a člověk se ocitne v opravené ulici. Tak doufejme, že jednou bude takhle vypadat celé Tbilisi. Popojeli jsme z Tbilisi za kus na sever, míříme na Kavkaz a tady jediná atrakce po cestě, pevnost Ananury nad takovou pěknou přehradou. Jako u všech pevností, hlavní součástí je kostel a tenhle je tedy opravdu mimořádně krásný. Tady ještě pohled z hradební zdi na horním konci.
Moc místa tady není k životu ani k obraně, bych řekla. Tak, šplháme se směrem ke Kazbegi. Trošku se nám zhoršilo počasí. Teďka se blížíme k sedlu, který je ve výšce asi 2300 metrů. Je tady takový dramatický maraky s krásnýma zelenýma hřebenama. A trošku hustá doprava, protože se jedná o jeden ze dvou hraničních přechodů do Ruska přes hlavní hřeben Kavkazu. Tak jsme se zanořili do údolí, ve kterým by na konci měly být travertinové terasy. Trošku nám přestalo pršet, tak uvidíme, jestli se nám tam podaří na tom bahně vyškrábat. Cesta je tady trošičku roletovitá a hlavně, jak skončil ten déšť, jsou tady docela hluboké kaluže. Už pomalu šplháme nahoru, čekají nás tam nějaké travertinové skály. A teplota 15 stupňů, po bouřce mírný déšť, polní silnice a my jsme píchli. No, píchli. Praskli, vybuchli. Naštěstí Matěj pořídil dvě náhradní kola. Tak to vypadá, že to snad dáme. To je dobrý zvuk, nebo ne? Tak super. Tak, to byl takový trénink, můžeme píchnout další. No, další cesta je v podobném duchu. Nejlepší na tom je, že to místo, kam jedeme, je kvůli koupání, což v tomhle počasí si nejsem jistá, jestli chceme. Normálně. Cesta je čím dál tím užší a užší. Jediné, co bych nechtěl, tak se někam nezapu devět. Tak co? Jsi si jistý? No, ale to nás zastaví. Tak se otáčíme. Stoj! A jo, dal to krásně. Tak dál tedy pokračujeme pěšky. Cesta už je výrazně lepší a asi nás bude mrzet, že jsme to neprojeli. A tohle jsou kýžené travertinové terasy s horkými prameny. Vtipné je, že dole je normální cesta. Na té naší, tady dole v těch točkách, o kus dál je zával, takže jsme to stejně nedali. Tady je ono místo, kde jsme praskli pneumatiku, takže hoši teďka vyspravují silnici. Zvuky jsou to strašlivé, ale fakt je, že cestou dolů nemusíme tolik honit rychlost, jako Martin honil cestou nahoru. Oni jsou to hodně ostré šutry, protože to je tektonická oblast. Takže proto vlastně ta pneumatika praskla. Praskla na délku dobrých 10 cm. Už jsme skoro dole, zase v údolí. Já jsem neodolala a stopla auto, protože tohle je něco nádherného. Kus číslo 3, který mi vůbec nedělá dobře, protože jedeme po ubočí strašně vysoko. Je tu strašně bláto a je to strašně úzký. A já se strašně bojím. Vážně bojíš, jo? Já se strašně bojím. Jedna a pomalu. No, sjeli jsme dolů k řece a tady je evidentně na prvočinitele rozložený bagr, který tu cestu dělal. Tak za chvilku nás čeká brod do téhle řeky, teda si nejsme jistí, jak to půjde. Pocit, že takovýmhle úzkým údolím tohle auto ještě nejelo. Tak, naštěstí brod se nekoná. Je tady krásný silniční most.
Jsme na místě, tam tím uzoučkým údolím jsme přijeli. Tady to bílé je onen hledaný travertin. Všude tady po svahu teče voda a silnice jde, cesta jde nekompromisně skrz ten travertin. Je to docela prasárna, ale tady se běžně po tom travertinu jezdí a Mates naznal, že jediné vhodné místo k zaparkování rovné a prosté vody bude na něm. Řekla bych, že tenhle náš dnešní bivak se zařadí po bok islandských vodopádů, skalních útesů a jiných krásných míst. Je ráno, 12 stupňů Celsia, a poté, co celou noc lilo jako z konve, na chvilenku aspoň náznakem vysvětlo slunce. Tady jen kousíček od našeho auta, což jsme včera kvůli mlze nenašli, je takováhle krásná přírodní nádrž. A tady zezadu z údolí už začali přicházet turisti. Ještě jsme přijeli večer. Travertin tady dělá krásné vlnky v mnoha různých barvách. A tady jsme konečně našli to horké jezírko, ale bohužel je přesně na protější straně řeky, která se samozřejmě brodit nedá. Jak říká Vojta, tímto bychom teplé prameny považovali za uzavřené a vzhledem... Zvlášť, když to není teplé a vzhledem k množství turistů, si myslím, že se vrátíme. Tyhle louky mají úplně jiný typ porostu, než když jsme byli poprvé na Kavkaze. A samozřejmě i života. Vzhledem k nepřístupnosti tohodle údolí, jediná cesta vede tím divokým kaňonem, co jsme s ním jeli včera, anebo tady přes ty hory, je s podivem, že i tady považovali za potřebné stavět obranné věže. Je tu spousta takovýchhle záhadných vývěrů, ale pořád ani jeden teplý. Nakonec jsme nebyli líní a dorazili až do vesnice s hrdým názvem Ketrisi. I když se to zdá podivné, i zde žijí lidé. Třeba u tohohle domu je obdělané políčko, jestli v něm žijí, tak to je fakt hrozné. Tady teda první důkaz života. Přestože jsem byla v Rusku, tuhle vesnici bych označila za nejdepresivnější osídlení, jaké jsem kdy navštívila. Krásné údolí, to je pravda. Je to tady jak v ráji, dokud člověk nedojde sem. Tady na přechodu přes řeku nám přibylo vody, takže tady funguje taková převozní služba, ovšem bohužel jenom jednosměrná, my jdem naproti. Definitivně opouštíme to bohem zapomenuté údolí a odjíždíme tady touhle novou cestou, kterou jsme včera přijeli. Jsme se napojili na hlavní tah na Rusko. Máme takových 15 až 20 kilometrů k hranici a vypadá to, že už jsme se dostali do fronty kamionu. Je vidět ta fronta, jak jde do nekonečna. Tak neuběhlo ani 24 hodin a opět měníme kolo. Máme druhou rezervu, ale tím jsme je vyčerpali. Třetí už fakt nemáme. Dneska pro změnu neprší. Za to silnice je děsně blátivá a jezdí kolem hrozně moc aut. Ty chudáci kluci se tady hrabou v blátě. Kolem sem tam jezdí auta a ostřikují je.
4 číslo. Kluby. Do protivky. Temné. Před na před. Tohle je ten klášter, na který jsme nedojeli. A já teď na něj koukám z okna našeho ubytování. Auto máme jaksi spravené, respektive jsou v něm dané nové gumy. A tady máme takový lehce vybydlený gruzínský privát. Paní si nás odchytila někde venku a nabídla nám tady tohle ubytování. Vojta spí na klasické truhle, takže je to takové trošku vyšší a tvrdší. A součástí je i kuchyňka a společná koupelna, kde se právě sprchuje Mates. Je před 7 ráno, tohle je 5000 Kazbek. Tady je pohled z vrchu na klášter, my jsme trošku popošli a dole byl vidět první stanový tábor, tady je další, takže je to takový trošku pochodák. Jsme na 2,5 kilometrech výšky po hodině stoupání a klášter už se pomalu noří do mlhy a my takhle míříme pořád výš a výš. Došli jsme do pásma Kleče a teďka je chvilku vidět, že není mlha. Všem, co je na této kleči zajímavé, je, že ji tvoří rododendrony. Taky tady rostou krásné hluchavky a spousty jiných barevných květin a samozřejmě bodláky. Jsme skoro na 3000. Tohle je místo, kde se přespává. Tady zezadu jsme přišli a tady se nám otevřelo přes mraky trošku výhled do toho kotla ledovcového. Právě jsme dorazili na dohled druhého bivakovacího plácku, který už je téměř pod ledovcem. Tak bude muset překročit tuhletu řeku. Mate se plánoval tady doplnit vodu, ale bojím se, že to moc nepůjde. Vypadá to, že jestli nebudeme mít mimořádné štěstí, za chvíli nakráčíme definitivně do mraku. Začalo nám pršet, tak asi poslední záběr tady vlevo je ledovec. Dorazili jsme v ledovci. Utkali jsme tu Čechy, jak jinak. A zkusíme ještě kousek jít po ledu tady dál. Tak. Naznali jsme, že bez maček a na prudkém ledovci, i když pes naznal, že ano, tak že dál nepůjdeme a tak se asi vrátíme, protože výhled stejně není. Jsme zpátky těsně nad klášterem Sumeba, přestalo pršet. Ale hory pořád ještě nevykoukly, tak se půjdeme kouknout na klášter. Musím říct, že klášter je postavený opravdu na nádherném místě. Jsme u chrámu, jsou tu takové zajímavé výjevy na zdech. A je docela maličký. Vevnitř se nesmí fotit, takže asi fotky nebudou. Tady dole je Stefan Sminda, neboli Kazbegi, a tam máme auto a ubytování. Tady je hlavní chrám. Dneska se nám bohužel udělalo krásně, myslím bohužel proto, že musíme odjet zase dál a už se nám nechce po druhé lézt na ten týž kopec. A teďka vlastně míříme zase zpátky směrem na Tbilisi. Tak nálada v autě není nejlepší, protože opouštíme opravdu hory v naprosto nejlepší kondici. Tak jen tak informativní záběr, v jakém stavu je hlavní tah na Rusko.
kterým dneska jezdí všichni nákladňáky, které chcou objet Ukrajinu. Tady jedny travertinové terasy pro změnu v plném slunci. Když jsme dorazili v průsmyku k jakési záhadné stavbě, jejíž účel se nám nějak nepodařilo odhalit. Jediným důvodem snad může být vyhlídka tedy z těch otvorů, které v sobě ta stavba nabízí. Zvenčí celá ta divná stavba vypadá ještě hrůzněji než zevnitř. Jsme minuli Tbilisi a jen tak pro informaci, jak vypadá hlavní tah na Jerevan, Teherán a jiná hlavní města střední Asie. Blížíme se k David Garea, což je klášter skoro na hranicích s Azerbajdžánem a vjeli jsme tady na jihu do takové téměř pouště, krásné krajiny. Takže tohle je jeden z klášterů, původně jich bylo 16. David Garea je jediný, který je přístupný a který jakýmsi způsobem přežil řádění Turků a posléze armády sovětské, která si tady udělala střelnici. A po dvou hodinách jízdy pustinou, kde opravdu je jenom ta žlutá tráva a jediné jezero, které se objevilo, byla vyschlá sůl, je tady tohle opravdu překvapující. Nicky jsou neosvětlené a tohle je jedna z míst můstek. Zvenčí vypadá zděná a vevnitř člověk zjistí, že je vystavená do skály. A teď jsem se šla dolů na nádvoří, tam byly ty jeskyňky, nebo jak bych tomu řekla. A tady je vlastně pohled nahoru na ty skály, které se tyčí nahoře a tady se krčí jediný strom v téhle vyprahlosti. Ta krajina se hodně podobá tomu, co jsme viděli ve východním Turecku. A tady jsme si vylezli trošku navrch, takže tohle je ten klášter, kde jsme byli před chvílí při pohledu z hora. Teď stojím na nejvyšším vrcholku kopce a koukám do Azerbajdžánu. Za mnou se u kostela chladí pohraničníci a jak vidno, všude až do nedohledna se táhne ta step, takže je docela s podivem, o co tady vlastně vznikají ty příhraniční půtky. A ještě pohled zase zpátky do Gruzie. Tady za tím kostelíkem se chladí ti pohraničníci. Ten kopec za ním je vršek skály, pod které je ten klášter, který jsme navštívili. A těch klášterů je tu spousta, řada z nich právě v Azerbajdžánu. Z druhé strany toho kopce nás poslali celníci na fresky, které jsou tady u těchto jeskyní. Jeskyně jsou vevnitř ohlazené, vymalované a pokreslené. A to velice hezky. Jeskyně je tu spousta, když to tady získali Turci, tak prý údajně zabili tisíce až desetitisíce mnichů. Většina fresek má odmazané tváře, což asi bude práce Turků. Tady odsud David Garea vypadá jako starověký hrad. Aby byl pohled na Gruzii úplný, tak tady vyjíždíme do města Rustavi, což je naprosto brutální průmyslová záležitost. A spousta těch fabrik je evidentně opuštěných, nefunkčních a rozbitých. Vypadá to tady jak v nějakém hodně divokém postkatastrofickém filmu. Už jsme zase v přírodě, ale tady pro změnu přešel nějaký stepní požár, takže taky nějak povzbudivě to nevypadá. Po dvou hodinách strávených na hranici mezi Gruzií a Arménií, a to výhradně v
kvůli pojištění auta, kvůli mu. A výměně peněz. Jsme pronikli do Arménie. Tohle je naše první arménská památka, klášter Hakpat, který byl postavený člověkem, který opravoval Aju Sofiu a na turecké straně postavil pevnost Ani. A tohle je interiér té jedné z bočních kaplí. Je takový strohý, je tady jiné náboženství než v Georgii. Ty interiéry jsou opravdu nádherné. Tady je pohled na celý komplex zhora a teďka, jak půjdu dolů, tak je vidět, že část těch budov je zahrabaná v zemi, takže já stojím vlastně jako kdyby na střeše. Nějak se tohle kláštera nemůžu nabažit, takže ještě jeden celkový pohled. Je to prostě fantastické. Bohužel stopy socialismu jsou i tady v těchto nádherných údolích, což je něco, co mě přivádí k šílenství. Teď jsme u kláštera Sanahin, který je jenom o 3 kilometry dál, ale půl hodiny cesty, protože člověk musí sestoupit do údolí. Je ze stejné doby jako ten předchozí, čili konec 10. století, ale postavený jinou skupinou architektů. Tenhle klášter byl po 3 století největším kulturním a školním nebo školícím centrem, měl i velkou knihovnu. Jako na tom předchozím, tak i tady všude jsou na zemi hroby. Bohužel je aktuálně v opravě, takže ten pohled není až tak pěkný, jak by mohl být. A stejně jako ten předchozí, disponuje nádherným výhledem do kraje. A navíc je tu poměrně rozsáhlý hřbitov pokrývající skoro celý kopec. Když jsem byla líná a vylezla jsem si na vršek toho hřbitova. Musím říct, že Arménie se mně velice líbí, co se týká krajiny. Je naprosto nepřekonatelná a nebýt toho socialismu, bylo by to úplně úžasné a i lidi mě tady přijdou takový usměvavější a přívětivější než v Gruzii. Tady před námi se objevil Aragac, nejvyšší hora Arménie, aspoň na území, protože jinak považují Aragat za nejvyšší horu. Na cestě k Aragacu jsme narazili na takovouhle zajímavou věc. Vůbec nevím, co to je, ale rozhodně pod tím křížem z druhé strany je krásná kaple. Tak opravdu musím říct, že Arménie je hezčí a úpravnější než Gruzie, i když i tady se najdou občas takové zbytky, které by tu být neměly. Tak teď jsme ve výšce zhruba 2500 metrů, šplháme se na Aragac, což je tedy ta aktuálně nejvyšší hora. Tady přede mnou je trošku v mlze vidět Ararat, což je Armény uznávaná nejvyšší hora, a tady je vidět ta silnice, po které jedeme. Takže blížíme se k Aragacu, jsme ve výšce asi 2800 metrů. Auto si právě překonává svůj výškový rekord, nás čeká ještě asi dalších 600 výškových metrů autem a potom zítra budeme stoupat tady někam semka k těmhle těm vrcholkům, které jsou zrovna teďka v mracích. Tak i když to tak nevypadá, jsme na vršku Aragacu a tady je hotel. Tam jsou Češi, které jsme vzali stopem. Tady je jeden nebo dva z těch vrcholků jsou vidět. No a ten hotel
vypadá poměrně přívětivě, když hudba teda na nejvyšší hoře je docela vtipná. Leží přímo na břehu jezera. Jeli jsme nad hospodu. Vypadá to jako, že máme zdánlivý úplný privát, ale není to tak úplně pravda. Je to tady docela hustě osídlené. Tady je barák, hospoda je vlevo a kolem jezera jsou stany pěšáků a motoristů, kteří sem vyjeli. Je 9 hodin večer. Zima jak blázen. A my máme takovýhle krásný bivak. Slunce zapadlo asi před půl hodinou. A jak magoři největší jsme stávali dneska o 6:45 a vyrážíme nahoru. Vylezli jsme asi jenom o 100 metrů výš, ale právě vyšlo slunce a osvětluje úplně dokonalý výhled dolů na krajinu, kde v pozadí asi není vidět Jerevan, ale určitě je tam vidět naprosto neuvěřitelně uřvaná, organizovaná skupina, která nám včera znepříjemňovala večer a i teď hulákají jak na lesy. Jsme skoro na 3800, nějaký 8:30 ráno a tady jsou pořád ještě zmrzlé kytky. Dorazili jsme na východní vrcholek ve výšce 3900 metrů a tahle hora byla kdysi sopkou, která si při jednom mohutném škytnutí ustřelila vršek a zůstal po ní obrovský kráter a 4 vrcholky. Ten, který se teďka objeví, je ten nejvyšší, který má něco přes 4000 a kam se pokusíme vyjít, ale vede na něj špatná cesta, tak je možné, že se nám to nepodaří. A vzhledem k tomu, že všechny výpravy jdou jenom na ten vrchol, kde jsme právě byli, a my chceme pokračovat na ten nejvyšší, nebo aspoň co nejvýš na něj, tak cesta dál je velice nezřetelná a dalo by se říct trošku těžká. Jsme v sedle mezi západním vrcholem, na který teďka koukám. Před námi je ten žádoucí severní. Typický závěr z naší pěkné, teplé letní dovolené. A teďka jsme se dostali na takový krásný lávový výhřez. Postupujeme dál tím kráterem. Tady je takové jezírko. Sníh má trošku ledovcový charakter. Občas dostává takovou tu modrou ledovcovou barvu. A ještě detail tady toho krásného jezírka na dně kráteru. Tady ještě zpátky jižní vrcholek. Tady nad tím sněhem je to jezírko a toto je místo, kterým voda odtéká dolů do té protržené boční strany hory. Další postup nahoru je poněkud obtížný. Zato se nám otevírají krásné výhledy dolů do kráteru a na jižní svah. Sedle mezi severním a východním vrcholem jsme si dali svačinu, tady nahoře je vidět kříž na vršku a tady je trasa, kterou jsme sem přišli. Teďka se tam objevilo to sněhové pole, přes které jsme šli, a tady ten jižní vrchol. Tady je vrcholový kříž a my už jsme skoro pod vrškem a vůbec není jisté, jestli se tam dostaneme, protože se to tady dost sype. Trošku se nám zamračilo. Tak doufujeme, že nepadne mlha. A tady ten konec už vypadá jako pravá sopka. Nevím, co tam je. Napísal. Já nevím, co je za mnou. Ale... No, za tobou je takový svak, jak tady v podstatě. No. Akorát, že vede díl. No, jakože...
Takže nejvyšší vrchol Arménie je Dobyt. Tady to vzadu je jižní vrcholek, teďka jedu přes východní vrcholek a tohle je kříž na severním vrcholu. Chybí nám k němu asi takových 50 metrů do dálky a 5 metrů do výšky, ale tak nějak jsme se rozhodli, že tyhle ty skalky radši vypustíme, protože ten terén se strašně trhá, skála se láme a nemáme lano, na kterém bychom se odjistili. Bohužel během výstupu dorazil mrak, takže to tady mám ve stínu, přestože celá okolní krajina je ve slunci. Tady pod námi je taky krásná plesa a vidíme do nekonečna. Od tam jsme včera přijeli, tím směrem je Gruzie. A tady vlastně je ten vrcholový hřebínek, po kterým jsme semka přišli. A tady sedí Iveta, která se podívala na druhou stranu, od té doby jenom sedí a heká. No, chceš říct, že nemáš závrať? Mně to nedalo. A tady ještě jeden dramatický záběr na to, na ten úval, který je pod náma s tím plesem. Tady jsou krásný výchozí té lávy. Hraje to všema barvama. Prostě to tady parádní. A hlavně není tady ani noha kromě nás. Tohle je největší půle kytek, co jsme tady zatím potkali. Nám právě na vrcholek zasvítilo slunce, ale asi tak na 5 vteřin. Tohle jsme zrovna slezli. A už se zase blížíme zpátky do toho sedla pod jižním vrcholem. Tentokrát jsme to vzali celou dobu po sněhu. Jak jsme opustili ten masív sopky, tak opět vysvítilo slunce, protože mrak se drží jenom nad kopcem a takovými loukami se vracíme k autu, které je někde tam. Opouštíme Aragác po takové krásné horské silnici. Opět se nám tady pletou tentokrát ne krávy, ale ovce. Na úbočí Aragácu je tady tahle pevnost Ambert z nějakého 11. století. Pevnost byla postavená v době, kdy tohle území spadalo pod říši Ani. Teď jsme se šli dolů k tomu kostelu a v celém okolí jsou zbytky zdiva, které dokládají, že patřil kdysi do komplexu pevnosti. Tady jsem vevnitř kostela a tady je, začíná se mi rýsovat, že opravdu všechny arménské kostely jsou velice odlišné od těch gruzínských. Tady jsou zbytky opevnění vedoucího ke kostelu a celé spodní úbočí Aragácu je protkané hlubokými roklemy, kterými se z jara musí valit hromady vody. Teď jsme se vyšplhali do vlastní pevnosti, tedy je průhled na kostel. Ještě snad jedna věc. Viděli jsme to i částečně v Gruzii, ale v Arménii je to hodně časté a je to zvyk místo zámku na mostech vázat na významných místech kusy kapesníků, hadrů a i obalů od sušenek na určitý strom. Sjeli jsme z hor a po troše bloudění jsme dorazili k památce UNESCO z Varnocké katedrále, která byla někdy kolem roku 650 postavená jako křesťanský kruhový chrám. Ale ještě před rokem 1000 byla zničena zemětřesením. A se to opravdu všechny známky ještě starověku, i když se jedná o křesťanskou památku, a to díky tomu, že se vlastně nijak neopravovala. Celou katedrálu obklopoval komplex budov, včetně trůního sálu, veřejných lázní a prostě životem kypící místo. A tady v malém muzeu, kde je zaplať pambu klimatizace, je podoba té katedrály, jak asi kdysi vypadala. Takže teď jsme projeli Jerevanem a dojeli zase zpátky do hor, které jsou nad jezerem Sevan, to je z druhé strany, a přes ty hory se tam nedá dostat.
a jsme u další památky UNESCO, což je klášter Gerhard. Přestože osídlení tady bylo od nepaměti, tak klášter jako takový založil stejný král jako ten předchozí z Varnoc. Klášter je tedy zhruba z roku 500 a i on byl poničený zemětřesením, ale někdy v 17. století. Tohle je horní patro. Jsou tu ty jeskyni cely, ale jsou poměrně malé a Vardia to tedy rozhodně není. A tenhle chrám je kompletně vytesaný do skály. A popojeli jsme jenom o 10 kilometrů dál k jediné antické památce v Arménii, což je tady tenhle chrám Garny. Bohužel s námi popojela skupina několika set arménských dětí, takže je tu trošku zmatek. Garny je zhruba z prvního století našeho letopočtu a není jasné, jestli jde o chrám boha Mitry, nebo to byla hrobka římského místodržícího. Ale jediné co, tak je to trošku chladno. Venku je asi 42. Nicméně minimálně je zde nádherný pohled do údolí. Opět jako všechny stavby v Arménii byl chrám postavený na ostrohu nad soutěskou, no to tady vlastně ani jinde nejde. Dorazili jsme do Jerevanu, tohle je takový poněkud mírně vybydlený hotel. Na náměstí republiky tohle je muzeum, tuším arménské historie, protože Arménie si letos připomíná z té výročí turecké genocidy. Oproti Tbilisi je Jerevan naprosto moderní město evropského střihu a tady je dokonce úplně nová ulice proražená napříč uličkami centra. Tady jsme už u státní opery a zrovna jsme se strefili doprostřed nějaké akce a jsou to jakési panarménské hry. Takže se tady půjčuje spousta autíček, kol a podobně. Takže Jerevan je naprosto moderní, nové město. Jediné, co trošku mě tady vadí, je tady takovýhle binec, nemyslím ty dva, ale to, co se kolem ní chválí. Tak jsme si udělali nakonec pěkný večer. Protože jsme usoudili, že Jerevan jako město není nějak zvlášť zajímavý. V noci Jerevan žije. Teďka je tady vodní fontána. Jsme v místě zvaném Noratus, což je staré pohřebiště používané od 9. do 17. století. Jsou tu hrobky, něco jako menhiry, jen takové divné kameny. Tady uprostřed stojí taková jakási obrovská hrobka. Ten původní historický hřbitov, který je dnes památkou, obklopuje dneska funkční moderní hřbitov arménský. A řekla bych, neméně krásný. Je tady spousta mladých lidí z 90. let, zřejmě následek války. Jsme u kláštera Sevan, který leží u města Sevan. To je tady dole. A město Sevan leží na jezeře Sevan, které se odsutáhne do nedohledna. Klášter byl původně na ostrově, ale
komunisti snížili hladinu jezera asi o 50 metrů, takže teď se na něj dá pohodlně dostat suchou nohou. Tady panoráma z hora, ten velký kostel je z 10. století, ten malý ze 6. a ještě tu stával jeden, který byl z roku 305. Tady ještě ten menší kostelík. A udělali jsme si tady dovolenou u moře ve výšce 2000 metrů. Tak doufám, že neskončíme jak vařená prasátka. Nakonec jsme neodolali a u jezera Sevan jsme si rozbili tábor. Jsme se ještě večer tady vypravili podívat k moři a nestihli jsme západ slunce, protože se objevily mraky, tak tady někde za nimi zapadá slunce. Na protější straně jezera jsou hory, které dosahují výšky 3500 metrů. Tady náš dnešní kemping. My jsme tady udělali pěkný večer a tady všude to vidět, lítají netopíři kolem nás. A jak to bylo, Vojto? Přástevník co? Přástevník medový. Nějaký brouk. To je speciální brouk, největší pochoutka netopíru, který je natolik adaptovaný na to, že ho loví netopíři, že dokáže echolokací se schovat před netopírama, že ho vidí jako vícekrát, takže ho nemůžou trefit z toho pravýho. Je pátek ráno a tady opouštíme oficiální hranice Arménie a blížíme se k hranicím Náhorního Karabachu, což je tady nahoru po silnici a je tam jakýsi zlatý důl, takže tady probíhá intenzivní těžba. Cesta je docela brutální, protože projíždíme přímo centrem té těžby. Teď jsme v sedle, to je těch 2700 metrů vysoko, jestli se nepletu. Aby bylo jasno, opravdu nám tam chystají zřejmě silnici, prostě tady to zmizelo a jezdí tam bagr. Dostat se do Náhorního Karabachu zřejmě není nic jednoduchého. Už se jim podařilo zapadnout. A tam on je jak kdyby, je to kdyby. No, moc mu to nejde. Tak vypadá to blbě. A pokus číslo 6, za námi už je docela slušná fronta. A sláva, a už je tam zas. Ne? Projel. Tak, možná pojedem taky. Přestože jsme zatím nepotkali žádnou celnici, jsme podle mapy v Náhorním Karabachu. Tady jedeme po silnici, zcela nové. Usilovně se na ní pracuje a dokonce asi 100 metrů byl asfalt. Na celnici, která byla až hodně daleko za hranicí, dole pod kopcem nám zakázali natáčet, ale jenom asi o 2 kilometry dál jsme narazili na první památník. Cesta se nám tady prodírá takovouhle soutěskou. Takhle vypadá krajina Náhorního Karabachu. Nádherná příroda, zničená těžbou a plná rozbitých vesnic. Silnice je pořád prašná, ale oproti Gruzii poměrně kvalitním stavu. Tady jsme se po silnici dokodrcali ke klášteru Dadivang, což by měl být podle Matesa jeden z největších klášterních komplexů vůbec v Arménii. Na pozadí tady těch krásných karabašských hor vypadá Dadivang opravdu velice impozantně. No, přestože je Karabach vlastně součástí
duchovní součástí Arménie, tak vypadá přece jenom trošičku jinak než běžné arménské kláštery. A hlavně je tu patrná velká snaha o nějakou úpravu, záchranu, rekonstrukci. To je další z kostelů. Už nevím, kolik těch chrámů tady mají, ale podle mě aspoň 4. Tak poslední pohled a jedem do Stěpana Kertu. A všude tady u silnice jsou připomínky té války mezi Arménií a Azerbajdžánem, při které vlastně došlo k tomu, že přestože jsme na území Azerbajdžánu, jsme vlastně v Arménii. Tady pohled zezadu dovnitř. Neuvěřitelná věc nastala v 50 kilometrech. Po prašné silnici jsme najeli na dnešní nový čerstvý asfalt. Tady jsme u silnice narazili na variantu toho včerejšího hřbitova, co jsme viděli u jezera Sevan. Tenhle je taky z 12. až 17. století. Jsme vyjeli do Stěpana Kertu. Je to asi 40-tisícové město a vypadá zcela evropsky. Jsme ve Stěpana Kertu a tady si jdeme na ministerstvo zahraničí pro víza. Tak ve Stěpana Kertu jsme chytli náš druhý nejhezčí pokoj. Takže tohle je náš hotel zvenčí a v podstatě jeho budova souvisí s budovou parlamentu, což je tady tohle vedle. A tohle je za zády parlamentu a hotelu. Máme bohužel okno na druhou stranu, protože měli poslední volný pokoj. Tady je vidět, jak hustý provoz je v samém centru města. Dají se tady najít i takovéhle úžasné věci. Vzhledem k tomu, že ve Stěpana Kertu, který je v podstatě novým městem, protože jejich původní bývalé město zvané Šuši bylo kompletně zničeno, tak vzhledem k tomu, že tady není nic moc k vidění, tak jsme si tady dali jednu hospodu, v zápětí druhou hospodu, jak vidno s výhledem na náš hotel a naše auto. Jsme se navečeřeli a vracím se k našemu hotelu a tady před hotelem a parlamentem je prostě dav lidí. Vůbec nechápeme, co se děje, možná jenom páteční večer. Největší zhromáždění je tady u fontánky, ale docela jsme si to očekovali, není žádný státní svátek. Tady ve spodní části Stěpan Kertu je památník nějaké jejich národní identity, či co. Bývají tady svatby, včera jsme zrovna jedno viděli. Teď jsme 10 kilometrů severovýchodním směrem od Stěpana Kertu u pevnosti Majerabert neboli Zorabert, kterou takhle projíždí silnice a pevnost je někdy z 18. století. Ty dvě varianty názvu znamenají hlavní neboli nedobytná pevnost. Postavili v 18. století Arméni proti invazi Turků pevnost nebo opevnění vlastně v podobě jakési poločínské zdi, pokračuje dál. Teď jsem ještě udělala čelem vzad a toto je horní část pevnosti. Jako všude na Horním Karabachu se tu neplatí vstupné. Tohle je poslední pohled na Stěpana Kert. My už míříme směrem na jihozápad. Šuši bývalo hlavním městem a navíc mělo velice silnou populaci Azerů, takže se několikrát po sobě ocitlo v troskách. Tohle
jejich hlavní katedrála. Katedrála vypadá, že je kompletně obnovená, takže bych si ty plaže taky asi vzala za své. A jinak město je plné takovýchhle zbořených domů a proto se hlavní město raději přesunulo do Štěpánkertu. No a chlapi pochopitelně skončili ne v katedrále, ale vedle na přáteláku ve fotbale. Tak v uniformě je tady tak v podstatě každý desátý chlap, stojí všude na ulicích, ať už jako policisti či vojáci. Nevím, na kolik jde o zvyk nebo oprávněné obavy. V městě jsou celé azerské čtvrti opuštěné a rozbité. Aby bylo jasno, tak opravdu jsme těsně u centra. Pomalu se blížíme k hranicím. Tady jsme narazili ještě na jeden pěkný kostel v nějaké vesnici, jež jméno jsem neudržela. Musím říct, že krajina Náhorního Karabachu je opravdu nádherná a je opravdu velká škoda, že se tady nedá chodit po horách, protože vysoké jsou dostatečně a nádherné, protěté spoustou takových roklí. Fakt něco krásného, až to jednou zbaví min, tak to bude ráj pro turisty. Jsme dojeli ke klášteru Tatev, lépe řečeno k lanovce, která k němu vede. Má 5 kilometrů, zatímco po silnici je to 20, ale je tady jakási podivná fronta, tak možná pojedeme autem. Tady máme odjíždějící lanovku, ale my jsme už na druhé straně, protože čekání na volnou kabinku by trvalo 3 hodiny. Lanovka má údajně největší rozpon mezi sloupy v Evropě, ne-li na světě. Je to 5,7 kilometrů a překonává tady tenhle hluboký kaňon. A na takovém ostrohu nad tím hlubokým kaňonem je klášter Tatev, kvůli kterému je celé tohle pozdvižení. Klášter je jedním z hlavních symbolů arménské svébytnosti, takže turistů opravdu mraky. Ještě jsme si nebyli líní a najeli jsme si na protější svah, který za klášterem pokračuje nahoru a tady je vidět, jak se rozkládá nad tím kaňonem. Poslední ráno před vjezdem do Iránu jsme zakempovali u řeky a na takovémhle krásném romantickém místě. Takže jsme přijeli k iránské hranici, tady jak vidno po levé straně je obrovský plot, nesmí se tu fotit ani natáčet. Nabíráme poslední benzín přímo na hranici a mám pocit, že nejen co se týká plotu, se toho socialismu pořád ještě nezbavili. 4 hodiny čekání na hranici, asi 50 různých razítek a potvrzení a ukázání pasu a jsme v Iránu. A hory rozhodně slibují krásné zážitky, výhledy, krajinu. Mohlo by tady být menší horko. Pokračujeme dál po hranicích s Nakhichevanem, což je azerbajdžánská oblast podél řeky Aras. Jmenovali jsme Jolfu, užíváme si perfektní stav silnic a jsme na cestě ke arménskému klášteru, který je památkou UNESCO. Tady jsme nabrali stopaře ze Španělska, tak se nám teďka cestuje veselej. San Stefanos je jeden z prvních křesťanských chrámů v regionu. Vznikl vlastně na počest prvního věrozvěsta, který se sem
doklepal hned někdy po vzniku křesťanství. Je docela paradoxní, že první navštívenou památkou v jednom z nejortodoxnějších muslimských států je velice dobře udržovaný křesťanský chrám. Je tady plno lidí a je tu hodně zeleně, která to aspoň trošku ochlazuje, protože je opravdu strašlivé horko. S udržením křesťanských památek nemají vůbec problém. A už se začíná hromadné focení, úsměvy, vítání. Já si myslím, že není přátelštějšího člověka než muslim ve své vlastní zemi. A musím říct, že takhle krásně udržovanou křesťanskou památku jsme neviděli ani v Arménii, ani v Gruzii. Je to tady vevnitř v opravě, tak proto to lešení. Tady venku před klášterem bývalým tady je samozřejmě voda, tak jak už jsou muslimové zvyklí. A hory rozhodně slibují krásné zážitky, výhledy, krajinu. Mohlo by tady být menší horko. Tak Andrea se hnedka seznámila a už provádí osvětu. Takže od opuštění Turecka první opravdu použitelná, pěkná, bezděrovaná dálnice. Jiné, co to zpomaluje, jsou retardéry a vojenské hlídky. Měli jsme do Tabrízu, což je druhé největší iránské město, zhruba velikosti Prahy. Tak doprava je trošku složitá. Je tady dobrý zmatek. Tohle je náš třílůžkový pokoj v Tabrízu. Jsme připraveni vyrazit. Normálně to je jako úplně prdelí. Jednak naprosto netuší, jaký to má kurz. Jednak jsem v životě neměl tolik peněz peněžence. Teďka nemyslím těch nějakých 550 milionů, co tady mám. Je ráno a tohle je Tabríz z našeho hotelového pokoje. Že je tady 1,5 milionu lidí, jak jsem si ověřila na Wikipedii, kam se dostanu. Jiné stránky, jako třeba Mladá fronta, jsou zakázané. A já jsem připravena jít do města. Dokonce je zde nařízeno nosit i zavřené boty, což mě prudí skoro nejvíc. Přijeli jsme asi 60 kilometrů od Tabrízu a jsme ve skalním městě Kandovan, což je obdoba turecké Kapadočie. Té osídlení je tu staré asi 800 let a některé z těch nejstarších domů jsou pořád osídlené, protože je to z poněkud pevnějšího materiálu než ty domy v Kapadočii. Je to vystavené ve slohu, takže teď stojím na střeše nějakého domku. Kamkoliv dojdeme nahoru, tak to končí slepou uličkou. Některé domy nahoře, možná to budou hotely, jsou krásně upravené, ale zbytek je v dost žalostném stavu. Na čtvrtý pokus se nám podařilo dostat se nahoru nad město. Je tady vidět ta skalní část, ta nová část se stříbrnými střechami. A ještě to, jak je to tady zasazené do krajiny. Tohle je typické pro tenhle kout Iránu. Buď to tady tyhle oblé žluté kopce, anebo skály v pastelových barvách. My si tady kousíček vyšli do přírody a musím říct, že tady povívá větřík a není to tak hrozné jako dole ve městě. Cesta není zrovna jednoduchá, protože všechno se to sype a je to plné prachu. A možná jsme porušili nějaký zákaz vstupu, to nedokážu poznat.
Za zády mám hotel, který je prý jeden z nejdražších v Íránu. Tohle je zadní dvorek toho hotelu a na to, že tady člověk může utratit několik milionů za noc, mě připadá dost drsný. I když takhle ze spodu ten hotel vypadá opravdu honosně. A žije se tady přímo v korytě řeky, jinak je to vyschlé jako všechny místní toky, ale město má vlastní pitný pramen. A občerstvení tu mají nejen pro lidi, ale i pro koně, i s cenou. Jsme zpátky v centru v Tabrízu, jdeme se podívat do bazaru a k modré mešiti, a tady je obchod s módou. Tohle je místní největší rarita, modrá mešita, prý hodně jedinečná stavba i v rámci celého Íránu. Je ovehnaná celá tady takovým trojitým podloubím, ve kterém je ku podivu docela chládek. Název modrá dostala mešita kvůli takovýmhle modrým mozaikám, kterými byla pokrytá až do zemětřesení, které ji zničilo. Ty mozaiky jsou opravdu krásné, nebo respektive byly krásné kdysi. Jsme se přesunuli za modrou mešitu a jdeme se podívat na nějaké staré pohřebiště. Jsme se přesunuli do místního bazaru, který údajně obsahuje 35 km chodeb a je zapsanou památkou na seznamu UNESCO. Tady jsme se dostali přes náměstí do té starší části. Ta stavba je opravdu obdivuhodná a táhne se do nekonečna na všechny strany. A teď jsme se odstli v kořenářské části. Nádherně to tu voní, akorát se v těch nápisech nevyznáme. Tady jsme nakoupili v jednom obchůdku čaje a koření. Akorát je trošku obtížné jednání. Tak jsme se přesunuli jenom o pár metrů dál a už jsme zase dostali pití. Tady je další prodej koberců. Nějak večer se kšefty s koberci nehýbou. Tenhle je otevřený a stejně tu nikdo není. Tohle je nejstarší část bazaru a zabývá se prodejem zlata. Myslím, že Fort Knox by zbledl závistí nad tím množstvím zlata. A občas člověk takhle vyleze a zjistí, že je tady občerstvovací nádvoříčko se stromy, odpočinkem a vodou. Po asi 150. pozvání a vysvětlení, odkud jsme, se nám podařilo dostat z bazaru a zkusíme najít něco na večeři. No a přes cestu je tady hnedka bazar na jídlo. Tady ještě teda moje vášeň jsem neodolala, musím si natočit knihkupectví. Máme sice hlad, ale ještě není doba večeří, tak jsme se šli podívat do Azerbajdžánského muzea, neboť jsme v provincii Azerbajdžán. To je z doby Gilgameše. Je tady opravdu neuvěřitelně stará historie. Tady ještě venkovní část, je to moc hezké. Je to něco jako jejich národní muzeum, jejich, myslím, Azerů,
žijících tady v téhle části Iránu. Jsme zpátky u velké mešity, čekáme, až otevřou hospodu a tady se pokusíme posadit někde v parku, který je plný odpočívajících lidí. Tohle je noční Tabriz. Tady jsme kousek od modré mešity narazili na takové opět kempovací nebo odpočinkové místo. Celý Tabriz vyrazil do ulic, částečně tady stojí v autech, částečně stojí na chodníku, nakupují. Móda tady běží všude, nevím, kde a jak si to zkoušejí. Tady jsem ještě neodolala a na našem hotelovém pokoji jsem si pustila velice zábavné vysílání v iránské televizi. To je další program. Ale abych byla spravedlivá, je tam i sport, nějaké vysílání o přírodě, zprávy a podobně. Dost neradi se musíme rozloučit s Tabrízem, moc se nám tady líbilo. Tohle je jídelna a zahrada našeho hotelu. Jedeme dál na jih směrem k archeologickým vykopávkám, kde bude náš bod obratu a krajina se docela radikálně mění. Vjeli jsme do hor, začaly být tady takové pěkné hliněné vesnice a jsme ve výšce přes 2000 metrů. Dorazili jsme do Tachte Esolejmán, což je starověké město, dnes jak vidno obnovované, které se rozkládá v kráteru sopky. Myslím si, že tahle podoba pevnosti je někdy ze začátku minulého milénia. S vodou tady zjevně nemají problémy a jinak se to opravdu nachází v centru kráteru, jak je vidět tady všude dokola. Jezero je opravdu uprostřed kráteru. Tvrdí se tu, že jeho hloubka je neznámá a plavání je opravdu nebezpečné. Tuhle pevnost původně postavili Sasanidé a Mongolové někdy zhruba kolem roku 1000 před naším letopočtem a později se stala baštou zoroastriánského náboženství, které se vyznačuje zejména trvalým udržováním ohně, což by tady mělo přetrvávat do dneška, protože je to jedno ze státních náboženství povolených tady v Iránu. Zhodli jsme se, že tak neuvěřitelně krásnou památku jsme snad v životě neviděli. Všude jsou tu trosky bývalého města, které se rozkládalo trošku bokem od toho kráteru. A to město bylo velice rozsáhlé, což není divu, protože i s tím jezerem bylo uvnitř hradeb, takže opravdu neměli nouzi o vodu ani o zásoby. Když to stálo, to město muselo mít ohromující velikost. Trochu mě děsí, že je tady snaha to tak nějak postavit znovu, tak doufejme, že to moc nepokazí. Teď jsem o několik set metrů dál, pořád jsem ještě nedorazila na konec toho města, je to hotové bludiště. Pořád ještě nejsem u vnějších hradeb, takže tady nedokážu odhadnout, kolik to mohlo žít lidí, ale muselo to být poměrně dost. Tady zřejmě probíhají nějaké archeologické vykopávky. Jsem pod plechovou střechou, která na slunci praská. Tady je věc, která je mě úplně záhodou. Ještě to není vnější hradební zeď, ale je to prostě dlouhatánská klenutá chodba. Chodba je vysoká dobrých 6 metrů a já se jdu podívat na její druhý konec.
Teď stojím na střeše té záhadné dlouhé chodby a otáčím se směrem zpátky na to město ubíhající k jezeru, které je tady za těmi troskami. Tam jsou strany toho kráteru, tady jsou ty vykopávky, zbytek té chodby a tady vlevo se objeví brána, ta opačná, než kterou jsme vstoupili, čili ta odvrácená od jezera. Jak je tady vidět, kraj je úrodný, takže v dobách, kdy je nikdo neobléhal, si tady mohli pěstovat, co potřebovali. A dostala jsem se nahoru na hradby, takže tohle je pohled z největší výšky. Vzadu je to kráterové jezero a tady pode mnou a vpravo celé město. Ještě poslední pohled na jezero zářené sluncem a bohužel budeme muset jet dál. Teď jsme dorazili k tomu protějšímu kopci, kterému tam naproti říkali vězení. Jmenuje se to Zedan Sulejman. Jsou tady stavby ze stejné doby, pochopitelně, a je to 100 metrů vysoký vrcholek s 65 metrů hlubokým kráterem, slibují. Tady první zbytky zdi a to jsem už těsně pod vrcholkem. Samotný vrcholový sopouch tvoří takové přirozené terasy. Tak tohle je igelitový sáček padající do kráteru, který je strašlivě hluboký. Skoro tak, jak je kopec vysoký. Teď tady ležím na okraji a koukám dolů kamerou. Rozhled na okolní krajinu je naprosto úžasný. Řekla bych, že pokud to sloužilo jako popraviště, tak poslední pohledy odsouzeného rozhodně byly lepší než třeba v amerických věznicích. Tady přímo pod námi je typická věc tady z iránské krajiny, a to vojenská pevnost. To je jedna z mála, který se dají beztrestně natočit. Tak to Sulejman byl náš nejvzdálenější bod od domova a teď už se v podstatě vracíme. Jedeme tady touhle krásnou krajinou k solnému jezeru Urmia. A zimy zde možná nejsou až tak mírné, jak by se podle stávajícího počasí zdálo. A přestože jsme v poušti, tak je tady plno značek, že se mají nasadit sněhové řetězy. Jsou to naprosto nádherné vesnice. To je fakt nejhezčí kraj. Protože se pořád pohybujeme v pouštní krajině, když jsme se přesunuli o několik set kilometrů, tak jsme teďka u jezera Urmia, což je tady tahle nezvyklá bílá plocha. A to proto, že jezero je slané a teďka momentálně vysušené až na několik malých částí. Jsme dojeli přímo až na břeh jezera. Pasou se tu ovce, i když naprosto nechápu na čem. A za zády mi sviští dálnice. Jedeme už asi 3 hodiny kolem jezera Urmia. Výhled je pořád takový hodně zajímavý. Prostě místo modré vody je tam bílá pláň. Tak včerejší hotel, který byl v průvodci označen jako jednoduchý, ale čistý, což plně odpovídalo, nám udělal rezervaci na tady tenhle dnešní komplex. A leží přímo na břehu jezera, jak nám vysvětlil recepční, tak ještě před 5 lety, když to stavěli, tak byla voda přímo tady před naším balkónem. Když se člověk podívá po tom rezortu a připomene si, kolik to muselo stát peněz, tak bych nechtěla být majitelem, který do toho investoval, protože škoda nebetyčná a
zjevně tady nemají hosty. A teď stojím na pláži. Voda v nedohlednu. Tady vzadu lodě. Slyším cákání z bazénu, který je samozřejmě zvlášť pro dámy a zvlášť pro pány, ale bohužel jenom jeden, takže se musí střídat. Jestli k tomuhle posunu došlo za pouhé 4 roky, tak si myslím, že za několik let tady jezero vůbec nebude. Teď jsem došla vlastně na původní dno, které dneska obsahuje jenom suchý písek. Došli jsme k místu, kde je už vysrážená sůl, i když voda pořád ještě nikde. Pokračujeme dál. Podle informací z hotelu by to mělo být kilometr od břehu. A smutný potok zemřel, aniž kdy dosáhl jezera. Jsme už pěkně zatraceně daleko od břehu. A voda pořád nikde. Teď jsme dorazili k té mrňavé lodičce, co byla předtím na obzoru. Ten Černobyl to připomíná čím dál tím víc. Kluci stále bojují a jdou dál a dál. A nevím, vzhledem k tomu, že jsme si nevzali vodu, jestli nezemřeme žízní, než nějakou najdeme, a ona stejně je tak slaná, že se prý v ní nedá ani ponořit. Hoši to prostě nevzdávají. Možná dojdeme někam do Číny. Ještě jsem neodolala, udělám jedno panorama téhle pouště. Je to teďka už čistá sůl, která je lehce vlhká, takže se do ní boříme trošku jako do bahna. Naštěstí se na nohy nelepí, tam vzadu mizejí hoši a hledají pořád vodu. Jsou tady všude takové pukliny a za chvíli bude večer, takže se tady takhle krásně zrcadlí slunce. Takže večeři začínáme polívkou se salátem. Jsme tady asi v nejlepší restauraci, v které jsme zatím v Iránu byli. Takhle všechno krásně upravené a nádherné a už se těším, až se do toho pustíme. Dorazil druhý chod. Jedno je iránské barbecue, což sice vypadá jako kebab, a není to kebab. No a tu druhou věc donesli tady v této místičce. Z ní vylili něco jako polívka, mezi něco, co vypadá jako celestínský nudle. Je to podávané tady s tímto salátem a všechno je to vynikající. Takže nám tady osobně připravují a je to docela pasta pro oči. Tak se Vojtěch rozhodl, že si dáme ještě vodní dýmku tady venku. Odjíždíme směrem k hranici, dneska opustíme Irán a teďka projíždíme Urmí, což je město asi o 750 000 obyvatel. Občas se provoz velice zahustí, protože skoro všude se staví nové silnice. Jsme už jen kousek od hranic s Tureckem a u cesty se objevují takovéhle trosky. No, protože se blížíme k hranici, přes kterou se nesmí převážet nafta, tak kluci tady budou zkoušet přelít naše železné zásoby do nádrže. Jako takhle, jo? A v tomto i pro Azerbajdžán, provincii Iránu, nezvykle horkém a suchém létě nejen jezera, ale i řeky a potoky naprosto vyschly a vypadají takto. Jsme projeli silniční kontrolou a vyjeli jsme do pásma
které je asi 10 km od Iráku. Je to tady velice dobře hlídané, jak vidno, jsou tady retardéry na silnici a je to kvůli Islámskému státu a jeho akcím, takže tady kontrolují Iránci a pravděpodobně i Turci pohyb aut na, a lidi na silnici. A jsme u hranice. Fronta není tak zlá, jak jsme se báli, ale vzhledem k zkušenostem z minulé hranice tohle může znamenat několik dní. Po hodině a půl jsme projeli hranici. Vypadá to, že jsme možná v Turecku. Ale každopádně proti nám stojí tady tahle baterie bílých maršrutek. A vůbec nerozumíme tomu, co to znamená. Takže jsme v Turecku. Konkrétně v Kurdistánu, pořád jsme ještě v tom pásmu u iránských hranic a tady sjíždíme z hor k jezeru Van, které bude tady někde tímhle směrem. Jsme ve výšce skoro 2500 metrů nad mořem a tady jsem jenom chtěla natočit ukázku toho, jak vypadá skvěle turecká dálnice. Tady jedeme kolem vojenského ležení a před námi jede obrněný transportér. Těch ležení je tady fakt velká spousta. Je úplně jasné, že se všichni bojí Islámského státu. Bylo to i na iránské straně, i tady v Turecku. Měli jste to? No. Ta věž se otočila. Tak tady jsme v srdci Kurdistánu. Tohle je ležení přímo u silnice. Jsme si zamávali, pozdravili se. Takže divokým Kurdistánem jsme vyjeli do výšky 2800 metrů. Výhled je tu nádherný. Teplota velice příjemná, protože fouká docela chladný vítr. Kdyby přijel transportér, tak doufám, že mě nepůjde zatknout. Jezdí jich tu opravdu spousta. A ještě stále ve výšce nad 2000 metrů jsme dojeli k něčemu takovémuhle. To bylo naprosto nečekané. Nevím, jestli je to pevnost nebo hrad. Rozhodně to zkusíme zjistit. Jsme neodolali a přijeli jsme tady pod tuhle záležitost. Zkusíme se dostat nahoru. A jak tak jdeme nahoru, tak na protějším kopci se vynořila další pevnost. My nemáme průvodce, takže fakt nevíme, kde jsme a co to je. A protože jsme v Kurdistánu, tak ze všech těch domů a zákoutí, pokud jsme byli dole, na nás volali a mávali a pravděpodobně nás zvali na jídlo. Hrad je zavřený, ale já jsem jenom chtěla zdokumentovat impozantní výšku hradeb. Tady teda ta zavřená vstupní brána, bohužel. Docela jsem byla zvědavá na interiér. A tady ještě teda jednou výhled z vrchu na tu krásnou vesnici a okolní pevnůstky. Jsme si pod hradem aspoň našli hospůdku takovéhle krásného mostu. Není to tak dlouho, co jsme nocovali u jezera Sevan a tohle je jezero Van, které leží ve východním Turecku. Už jsme u něj kdysi byli a jezero se vyznačuje velmi měkkou vodou, takže se v něm běžně pere prádlo bez použití pracích prostředků, takže se jdem okoupat. Jeli jsme do Istanbulu. Včera jsme cestovali celý den a dneska jsme se rozhodli se tady vysprchovat a občerstvit. A tady to, co vypadá jako městské centrum, tak je vlastně
předměstí nebo předměstská vesnice vzdálená 30 km od centra. Tady najíždíme na ten velký most přes Bospor. Jsme na mostě a definitivně opouštíme Asii. Možná se tam ještě vrátíme pěšky, jestli se nám podaří ubytovat. Teď nejsme na návštěvě v zámku nebo jiné turistické atrakci, ale vzali jsme si ubytování v hotelu, který je přímo u Galatského mostu v Istanbulu. Nebyl ani drahý a dokonce se tady dalo zaparkovat, což je v rámci Istanbulu velice výjimečná věc. Náš luxusní hotel je v těsném blízkosti místního blešního trhu, nebo co to je, a také Galatského mostu. A přímo z mostu se tady řada lidí loví ryby. Asi je budou podávat k večeři v hotelu. Panuje tady čilý dopravní ruch, jak na vodě, tak na ulicích, pěšáci i auta. Na druhé straně u toho Starého města kotví spousta hospůdek. Půvab Galatského mostu samozřejmě spočívá v jeho sklepení, které je plné obchůdků, zlatnictví a podobně. Tady na lodi je rychlé občerstvení, kde člověk dokáže jídlo sníst rychleji, než přečte název hospody. Zmatek a zhluk lidí je tady naprosto neuvěřitelný. Trošku jsme tomu oddechli, ale aspoň se nás každý neptá, jak se máme a odkud jsme. Jsme se dostali takovým nějakým záhadným způsobem přes obrovskou frontu do podzemní cisterny Jerebatan. Je to z antických dob záležitost, která byla nalezená po několika stoletích, kdy se o ní vlastně vůbec nevěděl. Je to 100 na 70 metrů veliké, postavené, jak už jsem říkala, v antice, otevřené v 77. roce. Ty ryby zde vždycky žily a jsou tady jako detektory čistoty vody. Je tady 12 řad po tuším 28 sloupech. Některé sloupy jsou překrásně zdobené. Tohle je jedna ze dvou medúz strážících původní vchod, který je dneska v zadním rohu. Druhá pro změnu leží na boku. Jsme se rozhodli, že frontu na Hagia Sofiu stát nebudeme, protože jsme ji viděli už před 5 lety, ale stejně je ta budova fantastická a pořádně ohromuje. My se jdeme podívat tady dozadu do pevnosti. Palác Topkapi totiž taky odposledně nemáme splněný, protože tehdy byl zavírací den. Tentokrát jsme pronikli do paláce, nechalo postavit ten stejný Muhammad, co postavil Hagia Sofiu. Byl to státní palác spojený s bydlením a dokonce i s harémem. Dneska je z paláce muzeum a z jeho zahrad je docela využívaný park k jezení, odpočinku. Tohle je vstupní brána do paláce z toho parku. Zůstala jsem jasně vynadaný, že natáčím před vchodem a pak jsme museli projít těma rámama, nechat si prosvítit zavazadla. Odposledně tady značně zpřísnili bezpečnostní opatření. Máme za sebou prohlídku císařských kuchyní, nebo sultánských, což je tohle. Tohle byla budova, ve které sultán přijímal státní návštěvy. Je uprostřed toho nádvoří a je to tedy podobný model, jako je třeba zakázané město, kdy vlastně v centru všeho dění jsou sultánovy veřejné místnosti. Tady ta je zajímavá tím, že tam nejsou židle a stoly,
ale jedna obrovská postel, na které se pravděpodobně sedělo i s návštěvou. Dorazili jsme do nejzadnější části, což je zahrada, odkud je nádherný výhled. Tady naproti je Asie, já stojím v Evropě a tady je vidět ten formul, který tady je, kolik lodí tu proplouvá tím úzkým hrdlem do Černého moře. Tím jsme skončili s palácem a jdeme se ještě podívat do města. Tak tohle je naše nedojezená večeře pro dvě osoby. Se tady překřikuje několik mešit, protože v ulici jsou asi tři za sebou. Je večer, my jsme před spaní, před kouření, před pití a přehřátí. A jsme zpátky u Galatského mostu. A tady je spodní patro Galatského mostu a výhled na moře. A tady ta osvětlená budova je ten náš úžasný hotel. Je ráno, ono celilo jako z konve. A tohle je pohled na Istanbul ze střechy našeho hotelu, kde se podává snídaně. Vyjíždíme z Istanbulu a vůbec nás nenapadlo, máš že tam tak 5 cm. Se zrovna tady budeme potřebovat chobot na brodění vodou. Trumpy, vole, to je sílo. Co, takový slejváček maličkej, že? No. Tady na ten Galatský most musíš jet, jo? Blížíme se k makedonské hranici, o které ministerstvo zahraničních věcí varovalo, že se tady pohybují obrovské skupiny neorganizované imigrantů, nebezpečných, no, tak tolik skutečnost. ماهی خاص توته من میخواد تو دریا بمونه ماهی خاص توته من میخواد تو دریا بمونه ماهی دوست داره خونه همیشه تو دریاشه بوسه بر موج بزنه کنار ماهی هاشه ماهی خاص ته من بذار تو دریا بمونه باشه خسته و دلگیر میشه ماهی تو دریا نباشه اسیر ماهیگیر میشه نکنه یکی بیا چشماتو از من بگیره ماهی دل بمیره دریا تو ماتم بگیره ماهی خاص ته من نذار که تنها بمونه ماهی تو دریا نباشه اسیر ما اسیر ما بگیر میشه
نکنه یکی بیا چشماتو از من بگیره، ماهی دل بمیره دریا تو ماتم بگیره، ماهی خاص که من نذار که تنها بمونه، ماهی خسته من نذار که تنها بمونه.